Takže máme tady další fanoušky, takže teď zkusíme, jestli se s námi budou chtít vyfotit. Dobrý den, tady jsme se vás chtěli zúčastnit s námi jako s kapelou, speciálně, jestli byste se nás tady podívali, jakož my známíme. No, tak jako klidně, když jste to znám. My známí Tak celebrity, já že se jo? vemu jako prostě vztah. si A jako jste- podpis mi dáte třeba na Jo, to, nebo to můžeme, máte můžeme, všem? klidně. A tamhle ten Niga k vám nepatří? Ne, Ne, to je škoda. Tam? Mámo, koukej tamhle. A co vy jste jako Tokio Hotel nebo tam? Maria, to ne? Ne, to je známá banková hvězda, já jsem si Pankovan, tak sorry. Že já Pohodě, koukám jenom dobrý, tak, vyfoťte. Jo. Je, tak děkujeme moc, naschle. Tak. Jo, ten podpis. Jestli mám... Dobře. Autografáž na letišti. Naschle. Takže vyfotili jsme se s dalším fanouškem. Teďka Teď se půjdeme podívat, jak to vypadá na celém náměstí. A hlavně do zákoutí Hradiště. půjdeme do zákoutí Hradiště, jak už tady... Ano, vidím tady další fanoušek. Další. Ale Umíte mluvit? Slečno, prosím vás. Kameraman se nám trošku vymknul z ruky, takže slečna to asi nechce Slečna. fotit. Kameraman je jako... Já teda nechci nic říkat, jo, ale tohleto je moje máma. Je ti podobná. Ty vole. Takže my se podíváme po Hradišti, hlavně do zákoutí Hradiště. Takže mějte oči na šťopkách. Jdeme na to. Připravili jsme si další fanoušky. Tamhle. Takže tady je jedna z našich nejmladších Nejmladší fanoušky. nejmladší fanouška, jo? Nebo fanouška. Dobrý den, my jsme se vás chtěli zeptat, jakož my jsme známí z kapely, nevím jak se to jmenuje, jestli byste se s náma určitě jako naše známá faninka nevyfotila. No ne, prosím vás, Prosím. A My vás proč? moc prosím, My jsme protože fakt známí my celebrity, jsme nás známí, musíte znát. no, my se fotíme prostě, já No jo. Ježíš, děkuji. Můžeme se s vámi Ale můžete, jo. no to víte šrom. To bude hezký, co? Dobrý? Dobrý. Dobře. Výborně, Tak jo, děkujeme tak moc. děkujeme moc. Není za to. Jo. Naschledanou, přejeme hezký den. Takže, jak jste mohli vidět, tak víte, že naši fanoušci jsou velmi příjemní, A velmi mladí. velmi mladí a hlavně velmi sympatiční. A to je pro dnešek všechno. Rozloučíme se s vámi. Naschledanou.